Dobrý večer. Já bych vás tady chtěl všichni přivítat na naší akci 50. tenisu v Kaplici. A chtěl bych vám poděkovat, že jste přišli, že to s námi oslavíte, vzpomínáte na staré časy, na ty současné a snad budeme plánovat ty nějaký budoucí ještě lepší časy, než máme teďkon. Chtěl bych požádat Míru Šindelářů jako jednoho otce tady tenisu, zakladatele kaplického tenisu, aby nám řekl pár slov. Tak, Míro, prosím tě, pojď sem. Hodím to na něj. Tak. Takže Míra s Kopíkem. Čus. Tak já vám přeju taky pěkný odpoledne. Moje jméno tady padlo a reprezentujeme tady s mým kamarádem takovou tu prehistorii kaplického tenisu. Je fakt, že jsme to zakládali a pamatujeme ještě dobu, kdy jsme hráli přes provázek s mašličkama, s dřevěnýma raketama, místo lajnovačky jsme měli klacky a lajnovali jsme si antuku, ale byla tu skvělá parta a hlavně vám chci říct, že jsem rád, že se tu na to takhle perfektně navázalo i díky Jejkovi a lidem, kteří se tu okolo toho pohybovali. A vážte si fakt toho, co máte, že jste si tu vlastně zprofesionalizovali oddíl, že jste to vypinkali někam dál, než se povedlo za ty roky nám, ale důležité je, že nás to strašně bavilo, protože tenis jsme si zamilovali, začínali jsme v éře Kodeše, byli jsme mladí, měli jsme partu kluků z ulice a spolužáků, takže jsme tu trávili veškerý volný čas, ale hlavně nás to bavilo. A to přeju vám všem. Prostě pokud by vás to bavit nemělo, nechte toho, ale hlavně, ať vám to jako zábava fakt vydrží do důchodu jako nám. Nebo mě teda, Pepa je tady moje externí paměť, ten je mladší, takže možná si pamatuje víc. A je to takový můj parťák v dětství, nahráli jsme spolu spoustu deblů, máme spoustu pěkných vzpomínek, většinou dobrých a rozhodně to přeju vám všem, aby až budete jednou bilancovat třeba za dalších 20 nebo 50 let, tak až vzpomínáte tak jenom dobrý. A fakt jsem rád, že je vás tu tolik, až jste takhle posunuli někam dál z té naší prehistorie. Takže se tu dneska dobře bavte a hlavně ať vám ten elán tenisový dlouho vydrží, ať vás tenis dlouho baví. A daří se vám co nejlíp. Takže dobrý den či večer. Já bych navázal tady na svého kamaráda Míru. Chtěl bych říct vám všem, že to je vlastně opravdu duchovní otec tady vlastně toho projektu, toho kaplického tenisu. Takže když mi bylo 13, je mu 16, tak on přišel s tou myšlenkou, že zkrátka tady na těch starých kurtech, které tu byly vlastně po Spartaku, kdy se tu hrával volejbal, byl tu jeden antikový kurt, jeden pískový, písčitý, jako jedny kabiny, tak tam jsme opravdu, jak tady Míra už zmínil, si začali jako prodlužovat to hřiště, protože to antukový zkrátka nemělo ty rozměry na ten tenis. No a tady jsme teda začínali. Byla nás teda parta, opravdu bylo nás víc kluků, nadšenci. Jo, opravdu začínali jsme, jak jsme vzpomínali, s dřevěnýma raketama. Jo, a byla to pionýrská doba. A pak přišel pan Tajer, myslím si, že je třeba, abychom ho tu zmínili, který vlastně tomu dal ten život. Jo, tady, co vzniklo, jo, tak to je vlastně, dá se říct, jako z větší části jeho dílo. Potom bych jako nesměl zapomenout na Slávu Kozyreva, který vlastně zase jako to posunul dál. No a vy, jako mladá generace, což jsem hrozně pyšnej, že vlastně to dílo nezaniklo, to posouváte zase dál. Takže jsem velice rád, myslím si, že i Míra, že jsme tady zaseli nějaký takový semínko, který teď dobře klíčí. Je vás tu teda opravdu velice hodně, jo, jste se sešli a jsem tomu velice rád.
za ty tenisové úspěchy, za to, že to tu žije sportem a že vlastně tady ty korty jsou zase využívaný a žijou. Takže moc krát děkuju a děkuju za pozornost a přeju vám všechno dobrý a hodně sportovních úspěchů. Já tady mám ještě jednu věc. Požádal bych pana Kozereva, aby přišel k nám. Už jde, potlesk, prosím. Tome, prosím, prosím. Přeju nám všem hezký dnešní večer. Mě překvapilo, kolik se nás tady všech sešlo. Je to skoro udivující, protože se mi zdá, že i ve větších oddílech tolik lidí z různých věkových kategorií a skupin se málo kde sejde. Já jenom navážu na Pepu, který se zmínil jenom o mě. Je pravda, že jsme si, když jsem začínal po panu Tajerovi, řekli, že jednak se pokusíme dostat všechny oddíly do krajských soutěží a přidělat ještě jeden kurt. No a jsem rád, že se nám podařilo oboje. Navíc říkám, je dobře, že nám šli další mladí do tenisových kurzů a mnozí, nebo většina se nakonec prosadila. Což ukazuje i dnešní sraz, i ty vaše výsledky. Já bych tímto poděkoval panu Kozerovi a tady jsme mu připravili takový malý dáreček za jeho celoživotní přínos našemu kaplickému tenisu. Obrovský potlesk, prosím. Tak. A teď už jenom volná zábava. Děkujeme.